Vítám vás na dnešní workshopu, který je věnovaný této budově památníku Tomáše Bati. Moc vám děkuji, že jste přijali naše pozvání. Jmenovitě mi dovolte přivítat pana doktora primátora Miroslava Adámka, paní magistru Marii Pekár, pana inženýra architekta Adama Gebriana, paní magistru Vladislavu Horňákovou, pana inženýra architekta Pavla Chládka, paní inženýrku architektku Hanu Maršíkovou, paní inženýrku Dagmar Michodovou, paní inženýrku architektku Jitku Resovou, pana profesora inženýra Petra Sáhu, kandidáta věd, paní docentku inženýrku architektku Radomíru Sedlákovou, kandidátku věd, pana Petra Týnavského, pana magistra Davida Valuška, pana inženýra Pavla Veleba, pana inženýra Petra Šitečku a paní profesorku inženýrku architektku Helenu Zemánkovou, kandidátku věd. Čeká nás celá řada velice zajímavých příspěvků, které vyvolají určitě zajímavé diskuze. Pro náš workshop je to samozřejmě jenom v pořádku. Jak už víte, program je rozdělený do dvou částí. Dopolední blok poběží do 12 hodin a na něj naváže odpolední část, které se ovšem zúčastní už pouze užší skupina odborníků. Dovolte mi ještě jednou technickou poznámku. Tento workshop je nahráván a bude z něj pořízen výstup. Tento dopolední blok zahájí pan primátor Miroslav Adámek. Má pro vás připravenou slideshow podle památníku od současnosti pro rok 1933. Pane primátore, máte slovo. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, čeká na nás workshop, což je pracovní setkání a budeme hledat filozofii památníku Tomáše Bati. Proběhly už dvě konference a o památníku se debatuje od roku 2001. Takže dovolte, já jsem si nachystal něco v písemné podobě, tady, tak abych vám něco malinko památníku uvedl. Takže dovolte, abych využil příležitosti a představil vám snahu a cíl několika politických reprezentací města Zlína. Snahu je výsledkem má být obnova památníku Tomáše Bati v původní podobě, kterou objektu dal František Lidie Kaura, jeden z nejbližších spolupracovníků Tomáše Bati. V říjnu loňského roku se uskutečnila v Praze v sídle České národní banky konference, která se věnovala kořenům baťovského uvažování, kořenům rostlin do Zlína, kořenům, ze kterých rostla a roste Zlín a Zlínsko. Její účastníci byli kapitáni současného českého průmyslu. Všichni hovořili o inspiraci baťovskými principy a uvažovali nad jejich využitím současnosti. Baťovské principy byly podle mého pozorování postaveny na lidech, na jejich tvořivosti, víry a nebál by se použít ani slovo radost. Byly vybudovány na myšlence, že pozitivní cíle přinesou užitek celé společnosti, nejen samotné firmě. Baťovské principy byly budovány na jednoduché myšlence, že naplňování pozitivních cílů přinese pozitivní životní energii, radost všem, kteří se na jejich naplňování podílejí. A tato myšlenka je velkou inspirací jak pro podnikatele, tak i pro veřejnou správu. Je jednoduchá, jako je jednoduché vše, co je ve svém základu dokonalé. Připomíná nám prostě, pojmenujte, co dobrého chcete pro ostatní udělat, co dobrého chcete svému úkolí přinést, vydejte se za svým cílem. Všem, které na své cestě potkáte, ukazujte svůj cíl, vysvětlujte důvody, proč jste se na cestu za ním vydali. Když to uděláte, získáte obrovskou sílu podpory, všichni budou nápomocni při uskutečnění vašeho cíle, protože je prospěšný nejen vám, je totiž nesobecký. A tak mi teďka dovolte, abych i já pojmenoval cíl města Zlína a taky svůj cíl. Jednou bych tady chtěl usednout na poslední stupeň schodiště ve tvaru písmene Z, které kdysi protínal prostor mezi prvním a druhým podlažím památníku Tomáše Bati. Chtěl bych se podívat tady dlouho jižním směrem na Gavrův prospekt a vidět tam studenty univerzity, když už to teď taky se dávají, jak pročítají skripta nebo maily od svých lásek. A přál bych si, abych takto nemohl sedět dlouho, protože bych překážel v prohlídce obnoveného památníku.
desítkám návštěvníků, kteří našli cestu do Zlína za inspirací fenoménu batismu Tomášem Baťou a generacemi tvořivých spolupracovníků. Dnes to možná jako vypadá to jako sen, ale je to vize, kterou bych chtěl skutečně jako představitel města Zlína. Taky jsem přesvědčen, že taková vize by jistě zaujala i Tomáše Baťu, taky někdejšího starostu města Zlína. Myslím si, že s jadrností sobě vlastně by se Tomáš Baťa nespokojil s vizí. Chtěl by plán, jak vizi uskutečnit. A nejraději by měl v ruce smlouvu. Své lidi by pověřil najít ty nejlepší z nejlepších, aby se zapojili do všech dílčích kroků. Několikrát by Tomáš Baťa vyzkoušel i slepou cestu, jen aby se přesvědčil, že skutečně nevede směrem, který jen ostatní zapomněli řádně prozkoumat. To je také inspirace Baťova, kterou bychom neměli zapomínat. Památník je monumentem, který měl již současníkům Tomáše Baťi připomenout jeho výjimečnou a inspirující osobnost. Tomáš Baťa totiž výrazně překročil hranice regionu, ve kterém se narodil, ve kterém založil firmu, z níž se stal jeho přičiněním a zejména jeho personální politikou firma globálního rozměru, ve kterém shodou okolností také zemřel při leteckém neštěstí. A památník koncipoval architekt František Lidé Gabora jako poctu Tomáši Baťovi a charakterizoval jej rok po tragické smrti těmito slovy. Budu citovat. Účel památníku je ideový. Proto je třeba dát použitému konstruktivnímu standardu ideovou náplň i formu. Chtěl bych, aby architektura památníku vyjadřovala velkorysost, jasnost, vzhled, optimismus i prostotu. To byly všechno zvláštnosti Tomáše Baťi. Velkorysost vyloučený kombinací stavebních materiálů. Omezují stavební materiály na železo, beton, sklo. Jsou to výhradně moderní stavební materiály, jejíž užitím je vyjádřena moderní technická kultura, jejímž byl Tomáš Baťa průkopníkem. Tyto materiály dovolují velké formy k docílení velkorysosti a monumentality. Sloupům přidávám velkorysosti tím, že je osvobozují od stropní konstrukce. Sloupy stavím před konstrukcí stropů. Sloupy vystoupí následkem toho v průčelí plným svým objemem. Průčelí přibude na plastičnosti a jasně vyjádří vertikální linii. Vertikální linie působí při své monumentalitě vždy optimisticky. Vertikální linie je vlastně zde symbolem osvobození od tíhy země, symbolem vzletu, iniciativy volného ducha. Kompoziční jednoduchost, kterou působí jednosměrné členění, dává průčelí jasnost a prostotu výrazu. To všechno byly charakteristické vlastnosti Baťova ducha. Konec citace Baťiška Lidie Gahury. Takže památník Tomáše Baťi je nejen symbolem, který má připomínat osobnost Tomáše Baťi. Stavba je také dokladem vyspělé kultury baťovské Zlíně. Šéfovi nepostavili jeho spolupracovníci, nebyli nazýváni zaměstnanci firmy Baťa Sochu, ale byl konzenduálně zbudován abstraktní objekt symbolizující baťovského ducha, kterého Tomáš Baťa vtisknul svým spolupracovníkům a jeho spolupracovníci diskuzují. Tento duch slyšel z památníku na město, které Tomáš Baťa usilovně přetvářel a přetrval i etapu v letech 45 až 89, kdy panující režim usiloval o potlačení vzpomínek společenských zisků plynoucích zaměstnanců firmy Baťa z pracovního vztahu k úspěšné globální firmě. Protože tento duch nebyl ani popřen, ani zapomenut, je cílem města Zlína odstranit postupně všechny ty historické nánosy, vrstvy, které byly potlačit vzpomínku na Tomáše Baťu. Ve veřejném prostoru město Zlín tento cíl uskutečnilo. Postupně se obnovuje Gahorův prospekt a pohled na památník Tomáše Baťi. Tak, jak jste to mohli vidět na historických fotografiích, dlouhá desetiletí totiž tomuto pohledu dominoval Klement Gottwald na životní velikosti a bronzu. Památník Tomáše Baťi patří právě k architektonickému kulturnímu dědictví České republiky. Je jedním z důvodů, proč bylo město Zlín zařazeno na seznam evropského kulturního dědictví v roce 2009. Od loňského roku je projednáváno s Ministerstvem kultury České republiky prohlášení památníku Národní kulturní památku. Přípravy na rekonstrukci zahájilo město Zlín v roce 2001. Toho roku byl zpracován rozsáhlý stavebně historický průzkum objektu. V
roce 2006 to Zlínu uskutečnilo mezinárodní konferenci na téma obnovy památníků, jejíž účastníci se sjednotili na závěru, že jediným správným řešením je obnova památníku Tomáše Bati a jeho další a ne jeho další přizpůsobování dodatečně veselým funkcím. V souladu se závěry konference byla z památníku Tomáše Bati v roce 2009 z větší části vystěhována Filharmonie a v roce 2013 tady ukončila provoz Galerie výtvarného umění. Mezitím v roce 2011 schválilo zastupitelstvo města Zlína záměr navrátit památník Tomáše Bati do původní podoby a uskutečnit obnovu území v okolí památníku. V roce 2013 město Zlín začalo projednávat studii obnovy památníku. Studie obnovy je v současnosti přijatelná jak pro město, tak pro dotčené orgány státní správy. Včetně Národního památkového ústavu, se kterým město Zlín spolupracovalo při vědeckém určení původních stavebních vod a konstrukci památníků. V roce 2013 město Zlín také zahájilo veřejnou sbírku na obnovu památníku Tomáše Bati a svolal odborný seminář, jehož cílem bylo navrhnout, jak v budoucnu využít interiér památníku. Jeho účastníci se jednoznačně připojili k závěru konference z roku 2006 a doporučili navrátit památníku jeho původní stavební podobu a současně spojit obnovu památníku s potřebnými úpravami okolí. Dále doporučili obnovit pětní část památníku, reprezentovanou vstupní halou s letadlem, věnovanou osobnosti Tomáše Bati a případné výstavní aktivity podřídit architektuře objektu. A konečně doporučili také všestranně komunikačně podporovat medializaci tohoto projektu obnovy, a to nejen na národní, ale i na evropské úrovni. Cíl obnovy památník není cílem sobecký. Město Zlín nekalkuluje, že obnovením památníku získá několik procent vyšší turistický ruch nebo prestiž v široké architektonické obci. Obnovení památníku je příležitostí připomenout veřejnosti zvuk, tradice, Baťa a jméno Tomáš Baťa jako globální pojem spojený s meziválečným Československem a jeho hodnotami. Že firma Baťa byla zdaleka rozpoznatelným ostrovem v moři nastupující globalizace. Je zdokumentováno v mnoha osobních vzpomínkách a mimo jiné i v cestopisech Jiřího Hanzelka, Miroslava Zikmunda, že například v Africe, ale v Indii, v Pákistánu byly friátní Baťa vázou přátelství a domova. To byl baťovský duch, který spolupracovníci testovali ve všech exportovaných průmyslových celcích, ať už to byla výroba obuvy, pneumatik nebo stavba typových průmyslových objektů. Město Zlín završilo etapu projednávání studie, jak obnovit památník. Čeká nás na teďka nejdůležitější krok, protože je krokem rozhodný. Chceme začít pracovat na projektu obnovy a realizaci obnovy. Vážím si společenské podpory, kterou v této souvislosti přislíbila poskytnout i paní Soňa Baťová. Věřím, že do vás všech má město svých oporů a podporu při startu cesty, jejímž cíli má být obnoven celý památník. Cílem dnešního jednání bude najít ústřední myšlenku, kterou bude obnovený památník Tomáše Bati ke svým návštěvníkům promlouvat. Takže mě moc těší, že jste přijali tady pozvání a věřím, že město Zlín dokáže, pomůžete využít tu příležitost, kterou teď ta obnova památníku nabízí. Děkuji vám všem za energii, kterou do toho vkládáte, kterou hlavně doufám, že ještě vložíte do hledání nového sdělení památníku pro 21. století. A věřím, že nezaknihne ani ta původní myšlenka, kterou bylo spojenutí síly myšlenek a spolupráce. Děkuji. Také děkuji panu primátorovi Miroslavu Adámkovi. Dovolím si jenom jeho vystoupení doplnit aktuální informací o sbírce. Ta sbírka se jmenuje Zlíněné sobě. A v současné době někteří lidé, některé firmy skutečně přispívají a aktuálně je na tomto účtu částka 144 tisíc korun. Tak tolik je pro doplnění. Nyní nás čeká film Cesta proti proudu času a jeho tématem bude poslední koncert památníku Tomáše Bati. Prosím o spuštění filmu.
Máme za sebou úvodní dva body našeho programu. Máte prosím případně nějaké dotazy vystoupení pana primátora, či případně k tomuto filmu, k jeho sdělení? Pokud ne, přejdeme k další části. Další příspěvek má připravený pan inženýr Petr Všetečka a je věnovaný stavebně historickému průzkumu této budovy a studii obnovy. Prosím. Děkuji. Pěkné dopoledne, vážené dámy, vážení pánové. Než se tam objeví ta prezentace, možná jsem hned na její úvod zařadil citát Hruz, který věnoval této stavbě, a protože ho mezi tím pan primátor tak krásně tady celý přednesl, tak ho budu už opakovat. Uvědomil jsem si na tom to, že je dosti důležité, aby z úst vrcholných představitelů města občas zaznělo taky to architektonické téma úplně se vším všudy, a dovedu si představit, že by pan primátor dovedl i laikům tu stavbu velice kvalifikovaně představit, tak jak jsem to aspoň vnímal já. Protože ona to potřebuje, ta myšlenka. Ta budova je poměrně razantní, odvážná a bez toho, že bude náležitě komunikována i na té politické úrovni, tak bychom možná to snažení nezavršili úspěšně. Já poprosím, budu to ovládat sám. Takže tady je ten citát, který už zazněl. Já ho doplním takovým krátkým postřehem. Já se domnívám, že František Lidie Vehura v tom objektu zachytil jeden důležitý moment, a to je zastavení času, které ve Zlíně nastalo 8. dne 12. července 1932, kdy se celý Zlín dozvídá, že Tomáš Baťa je mrtev. A pokud znáte fotografie z těch dní nebo z těch souvisejících ceremonií, které tady proběhly velice spontánně, tak asi je to působivé i dnes uvědomit si, co to pro Zlíňany znamenalo, tahle ztráta. A já mám takový pocit, že památník Tomáše Bati, který Gahura začal pravděpodobně možná několik měsíců po té události promyšlet, že v sobě tento okamžik zastaveného času nese a že Gahura našel nadčasovou odpověď na ten moment a dovedl ho geniálně vyjádřit právě tím, že vepsal Baťovy vlastnosti přímo do architektury toho objektu. Chtěl bych ještě připomenout, že Gahura měl za sebou školení u Josipa Plečníka, což byl asi největší architekt modernistický, který zároveň zpracovával klasicistní témata. A že Gahurovi, tak jak prokázal v této stavbě, nebyla cizí klasická monumentální architektura, zejména antika. Já jsem tady schválně zařadil několik obrázků vedle sebe. Na tom dolním obrázku je první známý vyobrazení památníku, tak jak bylo publikováno v novinách na jaře roku 33. A je to Gahurův modýlek, který se vzdáleně podobá tomu, co vidíme na fotografii nad tím, to znamená realizovanému památníku. Co je na tom modelu ale zajímavé, že ten památník je 7 osí, to znamená, a to průčelí má 7 os, tak jako bylo zvykem v antické a vůbec v celé klasicistní tradici architektonické, tak jako je tomu u Partenonu v Aténách, tak jako je tomu u Pantheonu v Římě. Postupným dopracováváním toho nápadu prvotního, který vidíme na tom modelu dole, Gahura pravděpodobně dospěl k tomu, že musí tu stavbu uspořádat trošku jinak, protože
Takže realizoval průčelí šesti oser a celou tu kompozici udělal asymetrickou. A tady je pár obrázků čerstvě zrealizované budovy. Vidíme, že v ní výrazně převažuje vertikála. Gaura měl takový velmi specifický pohled na kombinace horizontály a vertikály v architektuře. On říká, že vertikála je optimistická, že vyjadřuje život na rozdíl od horizontály. A ten optimismus, který chtěl tou stavbou vyjádřit, je mimo jiné zmotněn těmi představenými předstupujícími sloupy, které vytáhnul před ten skleněný plášť, tak aby dominovaly. I ten samotný plášť nicméně členil výhradně vertikálně, takže na rozdíl od toho, co vidíme dnes, nebyly téměř patrné horizontální příčky na tom skle. Na tom prostředním obrázku vidíme takovou stínohru, kterou přes katedrální zasklení vytvářelo letadlo Junkers, což byl takový ústřední motiv toho objektu. A bylo to opravené letadlo, ve kterém Baťa zahynul. Na tom posledním obrázku je vidět, jak bylo v té stavbě umístěno. Zařadil jsem ještě takovou malou kresbu Kahurovou z jeho učebních textů, které vydal pod názvem Estetika architektury ve 40. letech a kde právě mluví o dynamické horizontále dané například drapérii. Velmi se to podobá tomu, co tady vytvářela křídla toho letadla v interiéru té vertikální budovy, vytvářela tím svým zvlněným plechem takovou drapérii. Není to úplně dobře vidět, ale udělali jsme si takovou analýzu kompozičních vztahů, kdy jsme velice překvapeně tady zjistili s kolegou Robertem Václavíkem, že ten dům je velmi pečlivě prokomponován v kombinacích zlatých řezů a dalších proporčních zákonitostí a že kabina letadla, které bylo zavěšeno v těžišti té pravé části, vstupní části toho objektu, že v těžišti, to znamená v místě úmrtí Tomáše Bati, v té kabině se protínají všechny ty důležité osy toho domu a míří k němu schodiště, průhledy a podobně. Kříží se tam základní osy kompoziční toho objektu. A že tedy to letadlo je pro ten objekt mnohem důležitější jako pro architekturu, než jenom jako pouhý, řekněme, exponát. Tady je analýza trošku rozvedená. Ještě bych zmínil, že velmi důležitá je také symbolika násobku, nebo číselná symbolika, v tomto případě násobku číslice 3. To znamená, všechna ta pole jsou členěná do nějakých trojic, základní násobek, potom 6, 9 a dále se vlastně na té stavbě objevuje ve všech detailech a nenajdeme tady prakticky jiné násobky než tu trojku, což je opět velmi symbolické a zase bych asi mohl jít až do historické architektury, kde jsou tyto vztahy poměrně běžné. Památník měl ale i svoje urbanistické výjimečné postavení. Tady vidíme takovou jednoduchou mapu, kde je zřetelně vidět, jak do toho vlastně podélně utvářeného města Gaura vložil osu pro Gaurova prospektu jako takovou zelenou osu. Na jejím konci je ten památník, nebo jejím jako pointu je ten památník, ale ona ta osa ještě pokračuje dál. Být v takové trošku odchylené podobě, a to na lesní hřbitov. Tahle souvislost je zajímavá, protože byť to místo pro lesní hřbitov pravděpodobně nebylo vybíráno pouze z těchto kompozičních ohledů, tak přece jenom tady možná mimo vytvořilo takovou tu zase antikizující moment té nekropole, která je nad tou akropolí nebo za tou akropolí. Čili dostáváme se tady z toho schématu toho moderního města průmyslového až někam do hloubi principu utvářejících města. Tady to vidět v detailu. Zajímavé a důležité bylo, že památník tvořil určitý předěl mezi urbanizovanou krajinou městskou a tou volnou krajinou.
sestupování té krajiny skrze tuto skleněnou stavbu do města tím nezastavěným zeleným prospektem. Tady ještě pár obrázků toho, jak se to místo vyvíjelo dál. Byly, jak víte, doplněny studijní ústavy v konce 30. let opět Františkem Lidiem Kahurou a vytvořili s tím památníkem takovou pomyslnou akropoli. Já jsem zařadil ještě další ukázky baťovských prospektů, které v té době, ať už Gaura nebo další jeho kolegové rozvíjeli na jiných místech, je velice podobně utvářený prospekt v Baťovanech, kde do toho nejdůležitějšího místa je umístěn v kostel od architekta Vladimíra Kalfíka, to je ten obrázek vpravo. Obrázek uprostřed ukazuje, že i tam, kde je ta kompozice uprostřed města, to znamená v Otrokovicích, takže zase pro změnu je zvolen symbolický tvar toho objektu. Je to jakási vrtule, rotační tvar, který může možná volně upomínat na to, že Otrokovice byly právě tím místem, kde se letecká havárie stala. Dole je vůbec první vyobrazení prospektu Gauronova prospektu dnešního náměstí PGM, kde se počítalo s nějakou budovou muzea v roce 32, to znamená, bylo to publikováno krátce předtím, než tady se také zabilo a než byla tato kompozice využita pro památní. Důležité je, co se dělo uvnitř. Gaura mluví poměrně ambivalentně o tom objektu, říká, že to vlastně nemá být muzeum a nemá to být ani hrobka nebo něco takového. Zároveň ale mluví o velké vitríně pro sbírky. Bylo to určitě do jisté míry dáno tím, že ta stavba vznikla poměrně rychle a Gaura se zabýval zejména těmi architektonickými vztahy. A z fotografie je celkem patrné, že před tím otevřením v roce 33, to znamená k prvnímu výročí Baťova úmrtí, byla velmi narychlo tam nainstalována taková řekněme, expozice pozůstávající z různých předmětů vážících se k Baťovi a k rozvoji Zlína. V roce 34 to potom bylo nějak zorganizováno lépe do takové ucelenější expozici architektem Rossmannem. K této etapě se bude podrobněji věnovat pan Babušek, takže já bych si dovolil trošku přeskočit. Zajímavá je ta spodní fotografie, kdy tady těsně po válce, po bombardování museli být spodní, nebo ještě za války, spodní partie zazděny a vidíme, že už v tom památníku byl jakýsi sklad všech těch věcí a přestal vlastně fungovat, protože ten plášť byl velmi poničen. Už ve své době památník vzbuzoval velmi rozporuplné emoce. Na jedné straně byl obdivován Corbusierem. Corbusier pak velmi podobný motiv zavěšeného letadla použil v návrhu Baťova nerealizovaného pavilonu v Paříži na světové výstavě. Zároveň ale vzbuzovala ta prostota té stavby a to jednoduché vyjádření určitou možná nevoli některých místních lidí a byla snaha ten památník nějak zušlechtovat. Tak vznikl na nárožním sloupu plechový obklad zleštěného stříbeného plechu, to tam myslím trošku patrné na té fotografii, kdy zřejmě někdo by myslel, že by ta stavba se měla lesknout a měla být jako slavnostnější a ne taková surová. Ze vzpomínek Zdeňka Plesníka vím, že tehdy si architekti zlínští pozvali rádce, Baťovi rádce mezi architekty pražskými a brněnskými, kteří tento záměr museli pomoct rozmluvit představitelům města a tudíž se od toho upustilo, zůstal jenom ten vzor. Tak tady vidíme velmi drastickou proměnu toho ústředního prostoru v 50. letech. Já jsem schválně zařadil práci, který je přibližně ze stejného místa pořízen, to znamená tam, kde bylo to letadlo, je dnes hlediště a problém a rány. Architekt Eduard Stašák vytvořil, možná aniž to chtěl, takovou úplnou antitezi toho modernistického prostoru a té jednoduchosti v těch jednoduchých třech materiálech vlastně ten prostor v podstatě zanesl jakousi úplně jinou architektonickou
úsměvné srovnání těch datel. Fotce vidíme, že tomu památníku přibyly tedy v 50. letech takové dvě uši cihelné. Podobný osud potkal o 10 let později Pantheon v Římě, kdy slavný architekt Bernini doplnil Pantheon dvěma zvonicemi, což souviselo určitě s jakýmsi pokřesťanštěním té stavby, řekněme. A teprve během puristického názoru na památky ty věžičky byly odstraněny. A já jsem si tak trošku položil otázku, jestli by na tom Pantheonu, kdyby tam ty věžičky dneska byly, jestli by je někdo dovolil odstranit, protože by to přece jenom byly výtvory slavného hrobního architekta. A že možná je dobře, že je odstranili v tom 19. století. Myslím si, že pokud bychom my se nedovedli rozhodnout, že ten památník očistíme teď, nebo v této době, v době nějakého našeho názoru na tu věc, takže by třeba za 50 let už mohli požívat ochranou i ty přístavby Eduarda Staši, což by mi bylo trošku líto, ale prostě názory se mění. Tady jenom taková vsuvka. V rámci projektu studijních ústavů existovala určitá myšlenka propojit ty objekty navzájem takovými krčky, kdy památník by se stal jakousi vstupní halou. A zajímavé bylo, že v těch spojovacích traktech měl být jakýsi panteon osobností české kultury. Úsměvné je, že v tom panteonu tzv. Slavných mužů figurovala také Božena Němcová. Ta myšlenka se potom objevovala ještě i v 80. letech, kdy vznikly jako první názory, že by se ten památník měl přestavit. Nicméně měly být odstraněny ty boční přístavby a měla být ale uskutečněna nějaká poměrně veliká přístavba na té jižní straně, která není z města tolik vidět. Uvažovalo se o koncertní síni a podobně. Zařadil jsem aspoň jeden z těch obrázků tam dole, z těch návrhů existuje řada. Pro srovnání Pantheon Národního muzea na Václavském náměstí obrázek Vlna. Tak, ocitáme se v polovině 90. let, kdy existuje velmi zajímavý dokument o návštěvě slavného amerického teoretika moderní architektury Kennetha Framptona ve Zlíně. A Kenneth Frampton napsal architektu Masákovi potom takový dopis o svých dojmech z České republiky, z návštěvy řady moderních památek a moderních objektů. A tam také píše, že jestli byl kdy důvod obnovit do původní podoby nějakou významnou stavbu, tak je to právě tady ve Zlíně památník Tomáše Bati, včetně ztraceného Junkerse, tam přímo píše. Já se domnívám, že tam někde vzniká ten pocit, že tomu objektu by bylo nejlépe, kdyby jsme ho vrátili do té podoby, jak byl, a že bychom vlastně měli být poměrně odvážní v té transformaci. Na těch fotografiích špatně čitelných byla tu Gerharda Millerova vila, což jsou podle mě jediné dvě stavby v České republice, které mají, na jejich kontext by měl památník aspirovat. To znamená zařadit se na mapu takovýchto objektů. V Evropě jich je celá řada, nebo na celém světě. Já jsem zařadil takovou mapu webových stránek Iconic Houses. Doporučuji všem, aby si tu adresu zkusili otevřít, protože tam najdete podobné objekty po celém světě a navede vás to na jejich webové stránky a zjistíte, že na začátku 21. století vzniká poměrně silné hnutí na různých místech světa za obnovu těchto staveb do velmi pěkné podoby původní. Bylo řečeno, že ta snaha památník obnovit se datuje někdy v roku 2000, už bych to tady asi nerekapituloval. My jsme provedli na představě historický průzkum, z něhož jsme načerpali řadu informací, které tady vám rekapituluji. A teď v nedávné době jsme aktualizovali studii obnovy, která ještě promluvím, která vlastně má ten objekt vrátit do té původní podoby. Důležitá byla konference v roce 2006, kde bylo jaksi potvrzeno, že ta askeze, kterou ten objekt původně nevytvořil,
vytápěný a bez jakéhokoliv technologického vybavení, co by měl, že je důležitá, že součástí té obnovy má být právě navrácení se k tomu asketickému charakteru té stavby a ta vnitřní náplň, ať už bude jakákoliv, by se měla tomu přizpůsobit a být vlastně stlumená oproti tomu vyznění té původní architektury. My jsme pro tu konferenci vytvořili takové varianty, jak by ten objekt se choval, jak by vypadal, kdyby jsme mu přidali třeba nějaké bezbariérové zařízení do interiéru nebo nějaké exteriérové přístavby pro technologie a jednoznačně to bylo odmítnuto. Tak, tady už se v podobě vizualizace vracíme z toho dnešního koncertního sálu do té jednoduché podoby, jak si ji představujeme, to znamená navrácení letadla, navrácení, dejme tomu, osvětlovacích těles a vystřihy Tomáše Bati do toho hlavního prostoru a ponechání jakésiho prázdné podstaty pro různé děje, které by mohly se obměňovat a mohly by v tom prostoru připomínat to důležité z baťovských myšlenek a z baťovského dědictví. To je asi téma, o kterém budeme dneska mluvit. Ještě se zmíním o letounu, který vlastně nemáme. Letadlo Junkers po válce zmizelo a pravděpodobně to byla doba, kdy byl nedostatek kovových materiálů, takže to, že bylo odstraněno a někam přebezeno, znamenalo zřejmě, že bylo vyrozebráno a těžko dnes najít byť jen fragmenty, když bychom to velmi rádi a snažili jsme se a nebyli jsme úspěšní zatím. Otázka zní, zda si můžeme dovolit vložit kopii letounu jako pětní předmět do této stavby. Já si myslím, že ta stavba mezi tím zestárla a že sice nemáme originální letadlo, ale máme originální stavbu. To znamená, do tehdy do nové stavby vložili staré letadlo, my dneska do staré stavby vložíme nové letadlo. Je to jakási inverze autenticity, která by mohla být i zajímavým třeba komunikačním nábojem té věci. Zmíním ještě, že památník je trojlodní, je to jakési zlínské trojlodí, protože to schodiště v původní podobě prokreslovalo to písmeno Z, velice zajímavě do interiéru. To schodiště dnes je otočené, jedno rameno chybí úplně, druhé bylo obrácené při té přestavbě, proto tento věk dneska stavba nenabízí. Důležité je světlo. Objekt byl samozřejmě umístěný na horizontu, počítal se s tím, že bude jakýmsi světelným bodem, světelnou dominantou, tak jako jsou třeba Hradčany nebo některé jiné stavby sakrální v jiných městech. To bychom rádi, aby při té obnově bylo velmi pečlivě zkoumáno z hlediska možností, jak intenzivně ten objekt nasvítit tak, aby fungoval i přesto, že třeba se trošku změnily okolní poměry, ať už o zeleň nebo zástavbu. Důležité je, že ten objekt by svítil zevnitř ven, to znamená, že by vyzařoval vlastně světlo pomocí těch loučových lamp, které tam byly. A pokusili jsme se to tady zvizualizovat na jedné původní fotografii. Oborový plášť, jen zmíním, že byl v 50. letech bohužel přeformátován. Je tady nicméně několik těch původních skel a několik původních mechanismů větracích, takže se dá ještě rekonstruovat zase do těch toho jiného členění v těch trojicích a násobcích čísla 3. Vidíte na pravé fotografii dole, že byl vybaven i takovými odvodňovacími žlátky, to znamená, když se ten objekt orosil tím, že přišlo hodně lidí a nebyl vytápěný, zadýchal se, tak ta voda, která skondenzovala na těch sklech, prostě odtekla dole před fasádou, nebo se vážného nedělo. Proběhla teď v těch minulých letech řada průzkumů, zase bude o nich řeč. Paní doktorky Michojnové, abych jenom zmínil ty průzkumy stavebně statické, hydrogeologické, které naštěstí nepřinesly nějaká zásadní zjištění ohledně třeba výskytu hlinitanových cementů a podobně, které by mohly vést nějakým velkým nákladům při té obnově. Takže máme zatím celkem jistotu, že by nás tady neměly překvapit nějaké statické nepříjemnosti. Pokud je o zázemí toho objektu, chceme ho umístit do budovy bývalého gymnázia, to znamená, která je na východní straně této budovy. Proběhla jednání se Zlínským krajem, který tu budovu spravuje a vlastní a je možné tam získat takový oddělený prostor, přístupný samostatně přímo z čelní fasády.
je to takový polosuterén, kde se tam svažujete, takže tam by mohlo být zázemí se samostatným vstupem s toaletami, s bookshopem, s nějakým tím kontaktním místem pro návštěvníky, protože ten objekt sám bez nějaké přístavby neumí nabídnout to, co dneska návštěvnický komfort vyžaduje. Zaslechl jsem obavy o to, jestli náhodou to není nekomfortní jít těch 80 metrů k té druhé budově. Domnívám se, že řada zahraničních příkladů mluví pro to, že naopak se snaží, aby ti lidé se pohybovali nejenom uvnitř těch památek, ale také kolem nich, aby vnímali ten prostor, ten krásný zelený prospekt. Čili není vůbec nutné, aby parkovali přímo před domem, aby všechno se odehrávalo v domě. Je účelem naopak v tom změně vytvořit zázemí a nechat je procházet se tím městem a nasměrovat je třeba i do jiných památek. Tak, teď už jenom velice krátce, proč jsme nenavrhli do památníku umístit expozici Baťovskou, která tady kdysi byla. Je to z toho důvodu, že pokud chceme obnovit památník do té jednoduché asketické podoby, tak on nemůže nabídnout pro jakékoliv muzejní exponáty to prostředí, které tehdy prostě nikdo neřešil. Tehdy tady bylo možné vystavit boty a podobně. Dneska sbírka obuvi vyžaduje tak přísné klimatické podmínky, že prostě není myslitelné, aby to bylo tady. Z toho důvodu byla před několika lety vytvořena idea přesunu výstavních institucí krajských do 14. 15. Čili se jakýmsi způsobem i přepolovalo to město. Kdysi studijní ústavy, dnes abychom ty funkce našli spíš v tom Baťově institutu dole. A já si myslím, že to bylo rozumné, protože ta fabrika je taky silné téma, taky potřebuje náplň a ty industriální objekty tam je možné upravovat mnohem razantněji než tento památník. Pár obrázků z expozic, které ale znáte, takže to nebudu nějak podrobněji rozvádět. Setkal jsem se taky s námitkou, proč ve Zlíně další letadlo, když už máme dvě letadla. Expozici Baťa. Vysvětlím, že v expozici Baťa máme letadla, která Baťa vyráběl. Zajímalo nás to, že od pod a dalších produktů se dopracoval až k výrobě letadel, podporoval letectví, čili ty dvě ikonická letadla Z1 a Z12 jsou součástí expozice ve 14. budově, což ale nic nemění na tom, že do této budovy patří německý Junkers, ve kterém se Baťa zabil a který je úplně zase jiným typem objektu zajímavým letadlem. Je to pozoruhodný stroj, který pochází z roku 18. A zajímavá je ještě jedna věc, že to letadlo nepřímo spojuje tuhle budovu s Bauhausem, to znamená s německou Dessavou, kde sídlila snadné učiliště Bauhaus. A proč o tom mluvím? Jednak se ta letadla v Dessavě vyráběla, ale Junkers, majitel firmy, rovněž využíval práce grafiků a designérů toho učiliště Bauhausovského a to letadlo mělo velmi specifické zbarvení, stříbrno-černé, kdy tu černou barvu použili v podobě jakosi funkčního designu pro ta místa, kde to letadlo běžně bývá špinavé, těch úkapů, oleje a podobně. Takže ten funkční design tehdy poměrně revoluční pocházel tady z Bauhausu a my tady máme možnost ukázat aspoň tímto způsobem to propojení na německý Bauhaus. Když už ta stavba sama samozřejmě z Bauhausu možná volně vychází, ale jinak s ním nemá nic společného. Ještě pár příkladů, které objekty byly restaurovány ve Zlíně v minulých letech. Bylo to plášť Zikmundovy vily, kde vlastně poprvé jsme využili restaurátorské techniky k obnově v podstatě betonových prefabrikátů. Dále to bylo Karfíkovy vily, kterou dělal pro ředitele Malotu na Lazech, kde je poměrně pěkně zrestaurován interiér i exteriér toho domu, byť ten dům slouží jako dětský domov. A samozřejmě Baťův mrakodrap, který byl mnohokrát už v této souvislosti zmíněn. Ale zařadil jsem schválně příklad, který sice nesouvisí s naší přímo prací, a dělali to naši kolegové z jiných architektonických kanceláří, ale když byla restaurována Vila Tugendhat, tak tam řešili velice zajímavý detail. To schodiště, které tvoří vlastně přes přechod do zahrady, bylo staticky poškozené a muselo být znovu založeno novými základy. A
A protože ale omítka a cihly byly původní, že jo, pocházely z té nisomské fáze stavby, tak bylo rozhodnuto, že se to musí rozebrat a znova z těch samých cihel postavit poté, co se tam vytvoří ten nový základ. Ale co s omítkou? Omítka, byť je holá, hladká, bílá, tak je rovněž v tomto případě považována za již artefakt. A byla tedy restaurátorským sejmuta. A potom, co bylo provedeno to statické zajištění, tak aby se s těma cihlama trefili do toho, do té úrovně, kde potřebovali a mohli tu omítku vrátit na místo, tak postupovali obráceně. To znamená, napřed postavili omítku a potom k té omítce zdělili to zdivo. Ten obrázek vlevo, vidíte, že tam stojí jenom ta omítka. Teprve potom zevně se zdívali to zdivo. Aby měli ten víc prostě přesný, protože na to nahoře navazují travertinové skoly. Já to uvádím jako příklad toho, jak se vlastně takto vzácnou architekturou dneska zachází, protože není úplně obvyklé rovné plochy omítek řešit tímto způsobem. A já si myslím, že je potřeba se připravit na to, že i takovéto postupy jsou v těchto případech legitimní, protože ta původní materie je součástí evropské tradice, památka péče, prostě je něco jiného mít originál od Picassa nebo od Rembrandta a mít kopii. Přesně to, proč je to takto a ne jinak. A na závěr ještě obrázek z německého Zollverainu, což je průmyslová oblast, je to chráněná památka UNESCO, jsou tam zakonzervovány doly, celý ten technologický cyklus je tam vlastně patrný v poměrně velké rozloze a postavili tam na okraji nebo v určitém odstupu od toho dědictví, řekněme industriálního, takovou novostavbu. Je to škola designu pro kreativní ekonomii. A ta škola je velmi zajímavá, je to moderní architektura, špičková architektura, která má především spoustu volného prostoru. A je to prostor pro různá dění, pro různé aktivity. Tady vidíme taneční performance z filmu Bína od Wima Wenderse. A já se domnívám, že přesně takovým místem by ve Zlíně mohl být památník Tomáše Bati, čili prostorem, kde jeho prázdnota umožňuje vkládat do něj různé děje, různé interpretace toho, čím Zlín byl a čím může být. Děkuji za pozornost. Budu se těšit na dotazy. Zazněla tady výzva k dotazům. Máte prosím k tomuto vystoupení nějaké dotazy? Pokud ne, přejdeme k další přednášce, o kterou se postará pan magister David Malušek a jeho téma bude architekt Rosman a jeho instalace památníku Tomáši Bati. Dobrý den, dámy a pánové. Můj příspěvek bude v podstatě takovým doplňkem na výkladu a přehledu toho, co se dělo v památníku Tomáše Bati od pana Krita a předečky. Na té prezentaci uvidíte, že sada fotografií památníku je omezená, takže se omlouvám, že některé snímky vidíte už po třetí, ale doufám, že opakování je skutečně matkou moudrosti. Gauda říká, rozhodující u každé stavby je účel. Účel památníku je ideový, opět teze, která tady zazněla několikrát, a také mluví o tom, že památníky vitrínou mají tam být uloženy nějaké artefakty, předměty, a proto získal tuto podobu. Památník neměl být od počátku pouze památkou na Tomáše Batiu, ale také výrazem osamotnění baťovských ideí a ideálů. A tomu si mu povídala také expozice, která tam postupně vznikala. V roce 1927 začínají růst internáty v prostoru dnešního náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, opět snímek, který jsme tady již viděli, rok 32 ještě za života Tomáše Bati. Všimněte si, že těch internátů bylo plánováno mnohem větší množství, než se nakonec uskutečnilo. Bylo by asi zajímavou otázkou zjistit proč, jestli tím důvodem bylo pouze to, že Tomáš Bati zemřel a ta budova, která to byla plánována jako muzeum, získala, řekněme, kombinovanou náplň, nebo jestli nehrála roli také ekonomická krize, která ukázala, že nebude potřeba tolik budov, tolik internátů, protože Zlín nenasaje tolik mladých pracovníků, kteří by je využívali.
Po havárii se mění koncept toho náměstí, je uzavřeno, staví se zde budova památníku, jak bylo zase zmíněno, výstavba probíhala v podstatě velice rychle, bylo jasné zadání, že musí být zpřístupněna k prvnímu výročí úmrtí Tomáše Bati, což byl ten výšší natolik, že v samotné kolaboraci budovy došlo až v listopadu, co budova byla otevřena v červenci. Jak již bylo zmíněno, původní zařízení obsahové bylo poněkud chaotické, narychlo se pozbíralo to, co vznikalo v souvislosti se vznikem Zlínského muzea, bylo umístěno ve společenském domě, čili bývalém zámku. Ty věci byly z velké části přeneseny do památníku. Z jedné zmínky, kterou známe z Rostonovy korespondence, se zdá, že třetí patro kluby, kdy byl ten objekt otevřen, tak sloužil v podstatě jako skladiště dalších zinných exponátů, které byly přemístěny a zatím nebylo rozhodnuto, jakým způsobem budou či nebudou využity. Tady vidíte jednu krásnou ukázku toho, že se opravdu využívaly nejrůznější typy instalačních zařízení. Teď se kousečně vrátíme, protože důležitý kontext, do kterého vstupuje zde někdo v roce 1934 se svým příspěvkem k tomu, jak má vypadat expozice Tomáše Bati. Tady byla podle mě klíčová výstava brněnská v roce 1933. Výstava stavebnictví a bydlení. Tady vidíme expozici, kterou se prezentovalo město Zlín. Na tom bych upozornil na jednu věc, kterou bych nazval asi, že souvisí s expanzí firmy Baťa. Co byly hlavní překážky expanze firmy Baťa? Jednou z překážek byl samozřejmě baron Haupt, který byl majoritním majitelem pozemků. A jestliže firma se chtěla rozvíjet, tak pozemky nutně potřebovala. Z toho vyplývaly velké spory, které Tomáš Baťa ve 20. letech s Hauptem vedl, a vyvrcholili tím, že v podstatě podařilo barona Haupta ze Zlína vytlačit. Nakonec koupil i jeho zámek. Druhou překážkou expanze byla samozřejmě obecní samospráva, protože to byl další bod, který velmi silně mohl ovlivňovat a také, jak se ukazuje, ovlivňoval možnosti rozvoje firmy. Ne náhodou v roce 1923 Tomáš Baťa vstupuje do obecní politiky velmi razantně, stává se starostou, jeho kandidátka vládne tehdejší Zlín. A trvá to tak až do roku 1945. Pak činí samozřejmě řadu kroků, které uvolňují ruce k nejrůznějším projektům, které ve Zlíně chce realizovat. No a co bylo ještě třetí překážkou tohoto typu? Byla to státní správa. Zlín až do vzniku okresu Zlín v roce 1935 náležel pod okresu Uherské Hradiště. A veškeré záležitosti i stavebního charakteru, schvalování, se provádělo v Uherském Hradišti. Proto v době té zásadní expanze firmy Baťa města Zlína, kdy se stalo nejdůležitějším průmyslovým centrem v tomto regionu, tak bylo nesmírně důležité potvrdit tuto svoji roli také v pozici lídra, řekněme, úředního. Proto už od počátku 30. let se začínají projevovat obrovské snahy pro vytvoření okresu Zlín. A to se právě odráží mimo jiné také na stylizaci této výstavy, kterou se prezentoval Zlín. A tady už je krásně vidět, prezentoval se Zlín, ale jedním z ústředních exponátů je mrakodrap firmy Baťa navrhovaný pro Brno, takže to spojení město, firma je už absolutně sloučeno. Zlín se na výstavě stavebnictví a bydlení prezentuje stavebnictvím, bydlením, ale prezentuje se především pro těchto panely, na kterých se Zlín snaží charakterizovat jako regionální centrum, které plní důležité regionální funkce. Když si otevřete katalog této výstavy, tak Dominik Čipera, tehdejší starosta města, který tam má text k této expozici, tak nemluví o ničem jiném, než o těchto regionálních funkcích města. A souvislo to přesně s tím, že vrcholily snahy, aby Zlín se tím regionálním centrem stál. Tady se dostáváme k postavě Zdeňka Rosmana. Jemu je teď věnována poměrně velká výstava v Moravské galerii v Brně, ke které vyšel nesmírně zajímavý katalog, kde je řada textů, které ukazují šíři Rosmanova záběru. Zdeněk Rosman byl autorem
architektonické části brněnské expozice a poté, kdy výstava skončila, tak oslovil zlínského starostu Dominika Čeperu s nápadem, že by připravil publikaci, která by prezentovala právě zlínskou architekturu. V tom dopise nesmírně zajímavě hovoří o rozdíl mezi reklamou a propagací. Kriticky třeba popisuje knihu, kterou v roce 1929 vydává Antonín Cekota, Baťa, život, dílo, myšlenky, a velmi tvrději kritizuje, že je zbytečně megalomanská, zbytečně se snaží ukázat takový ještě v lepším světle, než v jaké ve skutečnosti byl, a že je to zbytečné, že to je vlastně ta typická ukázka reklamy, která je živá a ukazuje věci, které nejsou pravdivé. Když to propagací vnímal jako nastavování jenom sestládání faktů, které mluví přece sami za sebe. Dominik Čepera sice odmítl tento návrh Zdeňka Rosmana, nicméně si ho pozval do Zlína a z jejich diskuse, již záznam nemáme, vyplynulo, že mu zadal úkol, aby připravil návrh na úpravu expozice právě pro památník Tomáše Bati. Já se domnívám, že tady vlastně došlo k harmonii mezi dvěma důležitými osobami, protože Dominik Čepera pořád vnímal velmi silně, že Zlín a i to, co se má prezentovat v památníku Tomáše Bati, nemá být věnováno jenom činnosti Tomáše Bati a jenom jeho památkám, ale že má také ukazovat dopředu a že má v té expozici být velký důraz kladen právě na ty regionální funkce. Letadlo, to je jasné. A tady vidíme už tu Rosmanovu expozici. Rosman sám říká, že vstupní část není třeba nějak upravovat, že je to úžasná myšlenka Gaburova a nijak do toho prostoru nezasahuje. To, co se snaží, jakým způsobem se snaží pracovat s těmi ostatními prostory, tak tam říká, že pro něho základní princip je běžící pás, čili to, co charakterizuje celou baťovskou uhnickou mašinérii, tak to by se mělo vlastně aplikovat i do způsobu, jakým, když člověk vstoupí do památníku, tak jakým by se neměl pohybovat. Měl by být vedený pásy koberců, využívá i na stěnách tyto dlouhé pásové instalace. Tady si můžete povšimnout, že to jsou ty mapy, které byly prezentovány, nebo obdobné mapy, které byly prezentovány na té brněnské výstavě a zase ukazují s ním nejenom jako město, nejenom jako sídlo firmy Baťa, ale jako důležité regionální centrum, které plní nejrůznější funkce tohoto centra. Nemohla samozřejmě chybět pracovna Tomáše Bati. V podstatě dá se říci, že ty základní principy, které byly nastaveny už v roce 1933, tak zachovává, pouze je upravuje do mnohem zajímavější podoby. Tady vidíte opět ten koutek s pracovnou Tomáše Bati, která je doplněna velmi zajímavou expozici fotografií z života Tomáše Bati, které jsou uspořádány takového opět jakoby běžícího filmového pásu a jsou prosvětlovány tady v detailu. To je mimochodem pro mě Lomčové lampy asi jediná součást z expozice, která se dochovala, a originály těchto fotografií, které jsou uloženy v našem archivu, tak momentálně jsou úplně na té výstavě využity. Tady vidíte zase jinou část, tady jsou ty plány. V druhém patře, v přízemí teda bylo věnováno čistě činnosti Tomáše Bati a regionalismu. První a druhé nadzemí a třetí nadzemní patro pak postupně bylo dobudováváno a vylepšováno. Prezentovaly se tam technologie výroby, obuvy, obchodní síť firmy Baťa, historická, současná, historická obuv a tak dále. Co je ještě typická věc, a je to vidět na těch grafech, že ta expozice byla celou dobu dynamická. Ona se neustále proměňovala, obvykle v detailech, v některých situacích docházelo k nějakým větším a razantnějším zásahům, jako v roce 1937, kdy se dochovaly i Gahurovy plány na proměnu některých částí expozice, ale na těch grafech je vidět, že se v nich počítá, že jsou tam ty grafy vlastně kresleny na mnoho let dopředu a počítá se s tím, že se budou doplňovat. Takže ta expozice měla být neustále živou, proměnlivou, měla
se nejprve využívalo spíše náhodně. V roce 1933 tady proběhla výstava, kterou také chystala do své příležitosti sjezdu Českého červeného kříže ve Zlíně. Známá je bytová výstava nebo soutěž bytová z roku 1935. Tady stojí Dominik Čiper uprostřed s vizírem vzadu Dušan Rutkovič. A tady v tomto místě se provádělo hodnocení těch přišlých národů. V roce 1937 se dokončuje i expozice tohoto třetinadenního patra, takže tady vidíte jeden obrázek, jak to tady vypadalo. Zase je vidět, že se to proměňovalo, tady jsme v nějakém roce 1941-1942 a to třetí na tenní patro zase vypadá trošičku jinak. Zdeněk Rosmanci své práce pro firmu Baťa myslím si nesmírně cenil a projevilo se to i v tom, že rád využíval obrázky z instalace, kterou tady připravil ve svých článcích a publikacích. Dával pak své návrhy o souvislosti s dalšími architekty, jako byl Gropius, Mohojnáť, Mayer a podobně. Také velmi výrazně akcentoval své souupravu v památníku Tomáše Bati ve své asi nejznámější knize Písmo a fotografie regulárně. Na závěr mi dovolte ještě jednu poznámku, to se týká těch letadel, jestli ve Zlíně máme moc nebo málo letadel. Já si myslím, že to umístění letadla má jistě tu velkou symbolickou rovinu letadla, ve kterém zemřel Tomáš Baťa, zakladatel firmy. Ale na druhou stranu je to také symbol dynamiky, dynamiky vývoje. Letectví bylo firmou Baťa nesmírně podporováno a ani tahle tragická nehoda vlastně vůbec nic nezměnila na tom, že ta firma letectví absolutně preferovala jako způsob dopravy. Můžeme si to ukázat pak na dalších případech. Tohle tedy není expozice firmy Baťa, je to expozice československá z Bruselu z roku 1935. Opět jeden z důležitých symbolů moderního státu je zavěšené letadlo. Již tady byla řeč o roce 1937 a návrhu Corbusierova expozice firmy Baťa na této výstavě, kde mělo být také letadlo. Ale teď si můžeme ukázat na závěr ještě jedno zlínské letadlo. Tohle je oslava 1. máje 1937 a je to jeden z překvapivých objevů výstavy o Zdeňku Rosmanovi, kdy se podařilo zjistit, že celou koncepci vizuálu toho 1. máje, který byl vůbec nejbombastičtějším v éře Baťovských 1. máje, účastnil se o 100 000 lidí, bylo to spojeno s příletem na Antonína Baťy z cesty kolem světa, tak tribuna, kterou navrhoval Zdeněk Rosman, je stylizována jako velká šipka směřující kupředu a na ní je letadlo z ní. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme panu Vroučkovi za další velmi zajímavý příspěvek, ke kterému jsou nějaké dotazy od vás účastníků. Pokud ne, dejme si prosím teď krátkou 10-minutovou pauzu na občerstvení a záchod. Potom nás bude čekat další přednáška, nebo další přednášky a to první bude od paní Michojnové. Takže prosím, krátká přestávka na 10 minut. Děkuji. Děkuji. Této stavby. Ještě předtím, než začnu, tak bych chtěla vyjádřit velké poděkování za to, že se akce u nás je. A protože my jsme se v téhle stavbě pohybovali v době, když se kolegové z VNT prvně dělali tyto velké sondy, tak bych chtěla poděkovat všem, kteří se podíleli na úklidu těchto prostor, protože jako žena se dovedu představit, že to musela být veliká práce. A já jsem byla opouzlena tím, když jsem sem přišla. Protože téma, o kterém budu mluvit, to znamená průzkum barevnosti, možná pro vás všechny není úplně něco, co s tím se setkáváte běžně. Na dalším snímku bych si vám dovolila nastínit, jak se takový průzkum barevnosti dělá. Na prvním obrázku vidíte moji kolegyně Baťku Kraličovou, která se chodila ve Zlíně do školy a má této stavbě velmi blízký vztah. Jak odebírá vzorky přímo z objektu. Ty vzorky se pohybují ve velikosti
vlastnosti od několik milimetrů pro průzkum varenosti je zcela zásadní, aby v ideálním případě obsahovaly i tu nejspodnější, i ten podkladový materiál, tak abychom byli schopni přečíst všechny ty vrstvy. Na dalším obrázku pak vidíte sondu, které tady vidíte, ale i všude na stavbách. Ty se dělají proto, abychom vlastně na tom malém vzorku věděli, co máme hledat. Abychom si tu situaci trochu přečetli v reálných podmínkách a poté věděli na tom malinkém vzorku, co všechno tam můžeme očekávat. Ten malý mikroskopický nebo několika milimetrový vzorek se potom dokumentuje pod mikroskopem při různém zvětšení a potom se z něho udělá preparát, který je na tom posledním obrázku vpravo, kdy se ten vzoreček zalije do epoxidové pryskyřice, často i pod tlakem, tak aby se ta pryskyřice prosítila tím vzorkem a abychom ten vzorek mohli brousit, leštit tak, abychom pak při velkém zvětšení mohli pozorovat jednotlivé materiály. Na těch materiálech my pak můžeme číst barevnost, ale s využitím různých analytických metod i složení třeba pigmentů, to znamená těch barvících složek nebo pojiv, to znamená těch látek, co tu malbu drží pohromadě zkoumat. Tak a teď bych si dovolila ve stručnosti vás provést výsledky toho průzkumu. Začneme fasádou a to sloupy. Už první sondy, které jsme na stavbě provedli, pro nás byly velkým překvapením, protože jak vidíte na tom obrázku vlevo, sloup nese v současné době takové šedé cementové přehozy, tenké omítky, ale pod nimi jsme našli souvrství vápených omítek, které dobíhaly až k těm ocelovým profilům, z čehož vyplývá, že na té stavbě byly od začátku. A proč je to takové překvapení? Protože architekt Gahura na otázku slyšeli jsme, že snad ostra budovy, sloupy a stropy nemají být umítnuty. Odpověď, ponecháním vzhledu surového materiálu, neupraveného líčení a podobně, má být vyjádřená jeho prostota a jeho zřejmou, neskrývanou solidností, poctivost a pravdivost. Takže my jsme objevili, že sloupy skutečně nebyly betonové, ale nesly omítky a možná, když trošku abstrahujeme, tak beton je pohledový materiál, který vyjadřuje solidnost a zřejmost, ale vlastně i hlazená omítka může vyjadřovat solidnost a zřejmost nějaké stavby. Na dalším obrázku potom vidíme už stratigrafii, to znamená hřestou omítkou, kde dolní část s těmi drobnými kamínky je vlastní omítka, na jejím povrchu je potom jemná vrstvička toho vápeného nátěru a potom další úpravy, včetně toho cementového současného přehozu. Takže to jsou zjištění ke sloupům fasády. Fasáda je tvořena ještě ocelovými profily, kterým je věnován na další čas. Na těchto ocelových profilech, které jsou tedy na exteriéru, jak vidíte, jsme našli různý stav těch konstrukcí. Vidíme tam, že někde ta stávající šedá úprava se propadá do hloubky, to jsou místa, kde ty historická souvrství nátěrů chybí. Přesto jsou tam místa, kde kompletní souvrství historických nátěrů jsou prezentovány. A když se podíváme na další obrázek, tak vidíme, že jsou zde skutečně místa, která nesou kompletní souvrství historických nátěrů. A to je věc, která nás, kteří se vlastně průzkumem barevnosti zabýváme velmi často a rutině v laboratoři, vždycky se
strašně potěší, že na některé historické stavbě se původní nátěry dochovají. Proč? Protože nám ty nátěry nesou informace o tom, jak ta stavba byla pojednána, s jakými materiály byla pojednána. A je to vlastně velmi cenná součást té stavby. Na tom obrázku pak vidíte vrstva číslo 1, což je tady ta oranžová, to je sušíkový nátěr jako antikorozní úprava. A na něm potom vidíme poměrně silnou bílou vrstvu jako další barevnou úpravu. A na tom potom je taková světle šedá nebo šedomodrá úprava a její odstíny nebo varianty této šedomodré se potom opakují mnohokrát. Možná už tady se pustím do, můžu ještě poprosit zpátek, do toho, že my prokazatelně vidíme, jaké barevné úpravy jsou na těch jednotlivých prvcích zachovány. Ale interpretovat, která z nich, které etapě úpravy přestavby té stavby byla tou vrstvou, která se pohledově upravovala, je jenom z toho materiálového hlediska poměrně komplikované. I proto si vážím takového setkání, jako je třeba toto, kdy můžeme vlastně skládat jednotlivé vlastně ty dílky toho, té skládačky dohromady s architekty, archiváři a celou řadu dalších odborníků. Když bychom se podívali na okna v interiéru, tak i na dalším obrázku potom můžeme vidět, že i v interiéru jsou dochována, jestli můžu poprosit další obrázek, jsou místa, která nesou nejstarší barevné úpravy a i tady se setkáváme s tou stratigrafií, kdy na sušíkovém antikorozním nátěru je vrstva bílého nátěru a na něm potom vrstva takového výrazně tmavšího modrého nátěru a poté už se opakují vrstvy šedomodré. Zajímavé je, že jsme tím průzkumem zjistili, že barevnost oken byla zřejmě shodná s barevností úprav na svou v interiérech v této části. Tím se dostávám ke sloupům v interiéru. Také sloupy v interiéru jsou omítané, jak je vidět na té sondě. Ta technologie úpravy sloupů v interiéru, sloupů na fasádě a také stropu je jednotná, kdy na beton, vlastně ten betonový skelet, byla nanesená taková poměrně tenká vrstva velmi hrubě hozené cementové omítky, která zřejmě dělala adhezní úsvit mezi cementem a dalšími vrstvami pak už vápených omítek. Když jsme porovnávali složení a kamenivo a vlastnosti kameniva omítek ze stropu, ze sloupu a z fasády, tak jsme došli k závěru, že to jsou vlastně omítky z jedné doby se stejnými charakteristikami. Takže ty omítky v interiéru jsou omítané a jsou líčené a i tady jsme našli nebo jsme narazili na poměrně překvapivé informace. Si můžu poprostě další snímek. To jsou výsledky sondážního průzkumu, které ty sondy tady vidíte. A na dalším snímku už potom bude vidět ta stratigrafie na sloupě, kdy zase na omítce vidíme poměrně tenoučkovou vrstvu bílého vápeného nátěru. Na ní je pak modrá úprava, která je ještě několikrát zopakována. A pak, jestli si vzpomenete ještě na fotky z interiéru těch kovových částí, tak se tam opakuje charakteristické souvrství žluto-okrová, bílá, žluto-okrová. To je ta indicie, na které stavím tvrzení, že interiér, sloupy i vlastně fasáda z interiéru byly pojednávány
stejně, ve stejném tónu. To zjištění, že sloupy byly modré, bylo poměrně překvapivé. A i tady platí, že ty úpravy zde prokazatelně jsou a bude teď poměrně složitým oříškem a vlastně výsledkem nějaké mezioborové spolupráce najít odpověď na to, kdy tahle modrá úprava zde byla provedena. Samozřejmě, že díky spolupráci s archivem a s panem architektem Žitečkou jsme využívali pro interpretaci průzkumu také dobové fotografie, které jsem si některé z nich dovolila uvést a do té interpretace barevnosti interiéru z černobílých fotografií jsme zapojili i kolegy z našeho fotooddělení v Národním památkovém ústavu, kteří s tímto zadáním mají bohaté zkušenosti. Výsledkem bylo, že byly-li by sloupy ve světle modrém odstínu, bylo by na černobílé fotografii velmi obtížné určit, jestli byly stejně barevné jako sloup nebo jinak barevné. Proč je tohle klíčová otázka, je pak vidět na dalším slajdu, kde totiž jsme zkoumali omítky stropů v interiéru. Já už jsem říkala, že i stropy jsou omítané ve stejnou technologií a stejnými materiály jako sloupy. A jsou ale ještě přeštukovány. A když se podíváme na další obrázek, tady to není úplně výrazně vidět, ale interpretací na brusku ze stropu bylo jednoznačné, že stropy byly vždycky jenom bílé. Že tady vlastně k těm barevným proměnám, ať už šedomodrým, modrým, případně zlatookrovým, nikdy nedocházelo. Tak a poslední bod průzkumu, který jsem zařadila do této krátké prezentace, je barevnost podlahy. Podlaha je provedena ve velmi zajímavém materiálu, je to vlastně beton, betonová deska, na jejímž povrchu je nanesena velmi tenká betonová probarvená stěrka. Ta stěrka je nanesena zhruba v tloušťce kolem 1 mm, takže velmi tence. A toho je hlazená až kletovaná a toho zajímavého efektu lesklosti je docíleno opakovaným převoskováváním. Zajímavé je, že se ta podlaha dochovala ve velkém rozsahu a je to snad jediný prvek té stavby, u které nemáme pochybnost, jak byla pojednaná. Když bych si na posledním snímku měla dojít k nějakému shrnutí, tak bych ráda řekla, že to, že jsme zde našli souvrství barevných úprav, často včetně těch úprav nejstarší, je velmi cenné. Je to to, co vlastně každé historické stavbě potvrzuje její autenticitu, to, že se jedná opravdu o stavbu historickou, která prošla nějakým složitým vývojem. Už jsem nastínila, že abychom z materiálového hlediska byli schopni odpovědět na všechny otázky, to znamená, jestli původně byly třeba sloupy jenom v pohledové omítce, nebo už při otevření byly světle modré, to se nám zatím laboratorním průzkumem podařilo, ale věřím tomu, že když se začne stavba opravovat, odhalí se další části a hlavně, až se podaří ještě dokonalej propojit znalosti a pohledy jednotlivých odborníků, že i na tuto otázku odpověď najdeme. Co já bych strašně přála památníku Tomáše Bati do budoucnosti, je to, aby se podařila vrátit mu původní
ideu a současně i to, aby ta cená historická souborství, která svědčí o tom, že ta stavba má něco za sebou, i po té obnově na stavbě zůstala zachována. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme paní Lichojnové za její příspěvek. Ten je další potvrzením, že o památku Tomáše Bati dnes hovoříme z mnoha úhlů, z mnoha pohledů, ono vždy jde o zajímavé příspěvky. Další příspěvek bude od pana Petra Klínavského ze státního zámku Třeboň. Hovořit bude o zprávě tamní švarcberské hrobky, což je objekt, který má možná až překvapivě s památníkem Tomáše Bati hodně společného. Pane Týnavský, prosím. Děkuju za slovo. Já vás všechny zdravím z svátenského a historického města Třeboně, které se nachází zhruba kilometr od švarcberské hrobky a která už se zároveň nachází objektu, respektive na území, na katastrálním území sousedící obce Domaňer. Pokud bych měl se trošku ještě historicky o hrobce zmínit, tak vlastně první návrhy na to, aby bylo postaveno důstojné a pyšné mauzoleum pro členy rody Schwarzenbergů, nastaly zhruba už polovině 19. století, protože nedaleký hřbitov u kaple svatého Jiří, která je tužnou čarou od současné hrobky asi 200 metrů, nebyl dostačující kvůli kapacitě. A proto tehdejší majitel Třeboňského panství Jan Adolf II. Ze Schwarzenbergu pověřil významné architekty švarcemerského stavitele Damázu Sedoreckého a rakouského architekta Friedricha Schmidta, aby připravili návrh a rozpočet na stavbu hrobky. On se totiž přitom zhlédl, jak je tady dobře vidět na tom snímku, s hřbitovním místem Campo Santo, které sítí v Pize, je to vlastně ta část obrázku vpravo. A oni mu potra vlastně při té příležitosti spočítali, že pokud by měl opravdu stavit tímto stylem, tak by je to vyšlo na 115 000 zlatých, což bylo i pro bohaté a významné švarcberky příliš vysoká částka, kterou si těžko asi ukážeme představit. Takže tady, jak vidíme, vlastně první návrh Campo Santo, tak z toho nakonec sešlo a oni museli tedy začít četřit, ale jak se nakonec ukázalo, když vlastně potom spočítali konečné finance pro dostavby hrobky, tak je to vyšlo na 250 000 zlatých, což byla jednou tak vysoká částka proti původnímu plánu. Ano. Stavba vlastně trvala necelé 3 roky, stavělo ji více než 30 dělníků a jejich mistrů. Slavnostní pak vysvětil 29. července roku 1877 další Schwarzenberg, kardinál Bedřich. Ta hrobka je postavená celá z cihel, což možná ani v té době úplně nebylo typické, a já si teď dovolím citovat slova, která naši průvodci říkají návštěvníkům hrobky, abych vás o ní se obudil a abych hlavně to řekl přesně. To, co zde vidíme, je napodobení na tiskovcových kvádrů a prakticky to bylo uděláno tak, že do vlhké umítky byly kvádry nejprve naznačeny a potom vpichováním svazku rákosu a svazku husích vrků byly vytvořeny hrubší a jemnější vzorky v umítce. Omítka byla vlastně kromě hašeného vápna a říčního písku vytvářena, dá se
se říct, jakoby udělána tak, že tam byly přidány další přísady, takzvané vodní sklo, které zabraňovalo vlhkosti, a sátra, která vlastně zabraňovala vůbec znečištění. Proto i z toho důvodu hrobka od té doby, co byla postavena, nemusela být ani restaurována, ani nijak čištěná, a je vlastně v té podobě pořád stejná. Kolem celé hrobky je vybudován takzvaný vzdušný kanál, který zapravuje vsakování okolní vody do hrobky, respektive do krypty, která je zhruba 1,5 metru pod hladinou rybníka Svět. Rybní Svět je, jak možná víte, sedmý největší rybník u nás. Nedaleko je i další rybník Opatovický, a právě z toho důvodu, protože se jedná o měkké podloží, byl ten vzdušný kanál zde vybudován a opravdu plní tu svou funkci tak, jak má. Co se týče, to vás možná také bude zajímat, komu vlastně patří, či patřila Schwarzenbergská hrobka. Až do roku 1921 to bylo vlastně Schwarzenbergům. Posledním majitelem byl Adolf Josef ze Schwarzenbergu. Po jeho smrti právě v roce 1921 nastala pozemková reforma, která zbavila části toho jejich majetku. V roce 1940, tak jak bylo zvykem v době druhé světové války, byl majetek rozhodnutý nacisty, aby pak v roce 1947, tedy ještě těsně po válce, tím zvláštním zákonem Lex Schwarzenberg, který byl namířen přímo na Schwarzenbergy, byl jim zabaven celý majetek, který čítal zhruba 4 miliardy korun. Já bych ještě se chtěl zmínit také, jaký je význam této svatby, z této stavby. Svatby zde nekonáme, když už jsem u toho, svatby zde nemůžou, protože se jedná samozřejmě o pietní místo. Přestože jsme měli spoustu žádostí o svatební obřad zde, ale v každém případě původní byl plán s tím, že se zde budou pochovávat významní členové do Schwarzenbergu. V kryptě je zhruba 26 rakví s jejich ostatky. A jinak v současné době my zde konáme samozřejmě hlavně v návštěvnické sezóně různé akce, ať už to jsou koncerty, ať už to jsou koncerty komorních orchestrů, pěveckých. A v zimním období potom, jednou za několik let, se dá říct, zde konáme rybovou českou vánoční mši, příležitostné mše další. A dá se říct, že hrobka je podle mě hodně využívána, má kapacitu až 250 osob, a jen tak pro srovnání, v minulém roce přišlo na hrobku zhruba 32 tisíc návštěvníků, loňský rok byl vůbec velmi povedený, co se týče návštěvnické sezóny, a myslím si, že hrobka svůj účel má i právě pro návštěvníky. A co bych ještě tak mohl říct, je to, komu vlastně teď hrobka patří, tak současným majitelem je podle listu vlastnictví na katastru uveden doktor Adolf ze Schwarzenbergu, který však zemřel v roce 1950 v italském Prodigeře. Jelikož on před smrtí přenechal své panství, včetně hrobky, svému bratru Jindřichovi, a toho pak adoptoval bývalého ministra financí Karla Schwarzenberga, tak se dá říct, že hrobka patří Karlu Schwarzenbergovi, přestože stále na tom katastru je uveden zemřelý doktor Adolf. Co se týče, ještě tady můžeme vidět ty fotografie z různých kulturních akcí na hrobce, které jsou samozřejmě hlavně v létě. V zimě už je to horší, zima tam je opravdu velká, což je nepříjemné jak pro návštěvníky, tak i
i pro samotné zaměstnance, kteří zde působí neustále. My zde konáme, kromě České republiky vánoční mše, i různé zimní akce v podobě živého betlému, mimořádně někdy i koncerty zimní, a myslím si, že vždycky je to velmi hezké, poutavé, a tímto vlastně závěrem pohledem na hrobku bych vás chtěl i na samotnou hrobku někdy pozvat. Děkuju. Ano, správná otázka, to peníze tam samozřejmě není. Protože se jedná o vlastně klasický kostel, dá se říct, je to kaple, která je velká asi 50 metrů, tak to peníze nemáme, máme tady samozřejmě elektriku, to jenom ale v tom případě, když potřebujeme vstupenky, takže elektrika tam de facto je. Co se týče voda tam samozřejmě není, takže bohužel to nemáme pro návštěvníky ani toalety. Co se týče toalety pro zaměstnance, tak využíváme nedaleké fary, kde dříve teda působil farář. Ta fara je vzdálená zhruba vpravo asi 100 metrů od hrobky, takže voda tam není. Topení také, ale samozřejmě těch letních měsících to není potřeba. Co se týče zimních akcí, tak si myslím, že se to dá opravdu vydržet. Pokud máš nějaký dotaz, rád to odpovím. Děkujeme vám za zajímavý exkurs do jižních Čech, protože bylo to velice zajímavé. Máme před sebou poslední příspěvek tohoto dopoledního bloku. Jeho autorem bude pan inženýr, architekt Adam Vybrián. Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové. Vidím, že běžně se tahujeme, takže já se pokusím být stručný a budu mluvit rychle, takže se to omlouvám. A taky se omlouvám, protože to není moc vidět, ale to je nějaká den za to, že jsme tady. Já vám ukážu čtyři rychlé příběhy, které zdánlivě nesouvisí vůbec s tím, proč jsme tady, ale možná nás na závěr probereme tomu, že tam nějaká souvislost je. A představím vám nějaký svůj osobní názor, co si myslím, že by se tady v budoucnosti mělo odehrát, a berte to opravdu jako osobní názor, který si můžete dělat, co chcete. Myslím si, že od toho takovýhle setkání a workshopy jsou, že vlastně si tady vyměníme názory a nesnažíme se najít nějaký konsenzus okamžitě, a klidně ty názory můžou být rozdílné. Tohle je práce, kterou objednal Václav Havel a jeho nadace Vize 97 pro Pražský hrad a najal na to architekta Josefa Paskota. Jedná se o takzvanou alternativní cestu na Pražský hrad. Z Malostranské zastávky metra se tam dostanete po takovýchhle kamenech. Já vám to ukážu, vlastně tady mám na to záběr, ano. Mám tady ledecký záběr, vy vlastně přijdete z té Malostranské a tady v tomhle klíčovém bodě je úplně jako úzký hrdlo, tam jezdí auta, je to docela frekventovaná komunikace a skoro nikoho normálního by nenapadlo vydat se tam pěšky. A není to nějakým žádným způsobem inzerovaný, je tady taková jedna malinká cedulka, která říká jako jelení příkop a tam má asi tak velikost 15x20 cm. Jinými slovy, objednavatel a architekt udělali všechno pro to, aby tam nikdo nechodil. Přesto ta možnost existuje a když se tam vydáte, tak se ocitnete po mimořádně nepohodlné cestě po všech stránkách. V zimě kluský a nebezpečný a úzký a tam můžete zakopávat jako tyhle ty prkna, jako které tam byly dané dodatečně. No a když ty překážky překonáte, tak se ocitnete v nádherném prostoru jeleního příkopu a v podstatě se tam ocitnete sami. Já jsem to místo navštívil tak asi 100x v životě a nikdy jsem tam nepotkal víc než 5 lidí. A to znamená, kdybychom na to uplatnili klasická kritéria úspěšnosti tohoto projektu, tak se jedná o mimořádně neúspěšný projekt. Tam se utratilo asi 20 až 30 milionů korun a vlastně skoro nikdo nechodí. Já si myslím, že se jedná o mimořádně úspěšný projekt.
A to proto, že na Pražský hrad přijde asi 5 až 6 milionů lidí ročně, v podstatě si šlapou po hlavách, když jdou zámeckými schody. A najednou pro někoho, kdo hledá, existuje možnost, jak se tam dostat jiným způsobem a jak tam zažít něco, co ještě nezažije. Protože mimochodem ocitnout se sám ve veřejném prostoru si myslím, že se stává čím dál tím větší hodnotou. A je to něco, co je výjimečného a nad tím bychom měli přemýšlet a co se těžko jako vykazuje u města. Mimochodem potom je tam udělána taková nádherná věc, kterou nebudu dál rozebírat, ale jedná se o pěší tunel skrz Val v Pražského mostu. Je to krásná záležitost. Můžete pozorovat, že je dlouhý hodiny a najdete tam spoustu fantastických detailů, jakože vám pod nohama teče potok brusnice a můžete se dívat, jak ty cihly jsou skládány k sobě. Můžete se dívat, jak tam svítí světlo a jak dole klesá ta vodní hladina, jak se rozšiřuje, jak se v ní odráží slunce a tak dále. To všechno můžete dělat, protože na to máte čas. Nestojí za vám žádná fronta lidí, která by vám říkala, že máte chodit někam už rychle, jak to není. Tohle je realizace architekta, jehož práce už jsme tady dneska viděli, Ludvíka Mise van der Rohe v Berlíně. A americký teoretik Jeff Kipnis vždycky rád dělá takovou analýzu, respektive takový malý test, vždycky tu stavbu ukáže studentům a říká, co je na té stavbě dobrýho. A nikdo na to nebude odpovědět. To je strašně zajímavé, že je to stavba, která je v dějinách architektury. Najdete ji v každý významnější učebnici a vždycky se ptáte někoho, jako, kdo se profesionálně architekturou zabývá, tak co je sakra na té stavbě taky důležitý. No? Jako, většinou se lidi bojí cokoliv říct. No? A pak začnou říkat takové věci, které teoreticky zní, že by to mohlo být ono, ale jako, že třeba je to jako odvážná konstrukce a že tam je velká vzdálenost mezi sloupy a tak, ale takových staveb je víc a jako, nic zvláštního na tom není. Nicméně pro pochopení možná významnosti té stavby je důležitý kontext, a to jak místní, tak časový, a myslím si, že možná, že tady začínáme tušit nějakou souvislost s místem, kde jsme. To je dům, který opravdu navrhl výborný architekt. Výborní architekti většinou vědí, co dělají, což je premisa, na kterou je dobrý nezapomínat. A ona vznikala v době, kdy vznikala berlínská zeď. A ve zkratce ten projekt vznikl pouze pár let poté, v době, kdy se situace pro město dramaticky změnila, nastala nějaká zlomová událost. A když se to zvulgarizuje, tak se dá říct, koho by zajímalo dům umění prostě v takové situaci, kdy máte půlku rodiny na jedné straně zdi a půlku rodiny na druhé. A vy, když vystoupáte po schodišti na takovou platformu nahoře tomu pavilonu, tak tam není nic na té platformě. Prázdná platforma. A vy vstoupíte do jíst a tam taky není nic. To je úplně jako opravdu jako řecký chrám. Prostě tam se nic nevystavuje. Pak se stoupíte dolů a teď nevidíte, ale nic nepřicházíte a ocitnete se v jednom z nejhorších výstavních prostorů, kterým já jsem teda v životě kdy byl. Se špatným přirozeným světem, ne nějak fantasticky členěným, určitě ne s nějakou pozoruhodnou instalací. A když to procházíte, tak možná na konci přichází světlo a taková nějaká naděje v podobě sochařské zahrady, která je skrytá, při tom vstupu ji nevidíte, ona se nachází za tím objektem. Nicméně v roce 2003 si tady tuhle stavbu zvolil asi jeden z nejrenovovanějších světových architektů Rem Koolhaas pro svoji výstavu. A řekl, že jestliže dlouhé roky se tam udržovala taková pěta a prázdnost, tak on si myslí, že to je pochopení té věci, že tam vznikla v nějakém kontextu, kdy umění nikoho nezajímalo a Berlín byl rozdělený, ale dneska je Berlín spojený a umění má zase nějakou jinou roli a proto je možný s tím prostorem zacházet svobodně a dočasně do něj umístit klidně něco kontrastního vlastně vůči tomu objektu. Ta výstava měla právě mimořádný ohlas. Cestujeme se do Londýna, do Hyde Parku, kde je takový malý muzeum, který se jmenuje Serpentine Gallery. A to už asi 14-15 let provádí akci, kterou nazývá Letní pavilon. A na 3 měsíce v létě staví pavilon. Jehož autorem je vždy významný světový architekt, který dosud ve Velké Británii nic nezrealizoval. Je to jeho první stavba ve Velké Británii.
formuloval to, že mnohem důležitější než jak ten pavilon vypadá jeho obsah. A že smysl toho pavilonu spočívá v tom, že se tam přes léto odehrávají debaty, diskuze, přednášky, sympozia, kulturní představení a v podstatě po celých 90 dní opravdu nabitý programem. A já to ukazuju z jednoho důvodu, že pro mě nejzásadnější pohled na ten pavilon nebyl přes den, ale v noci, a to ještě k tomu z dálky, protože ještě doufám, že mám záběr z větší dálky, nemám, tak se omlouvám, aspoň takhle, kdy najednou prostě v té zelení toho Hyde Parku, který v noci je úplně tmavý samozřejmě, tak i na vzdálenosti několika kilometrů jste mohli zahlídnout ten svítící srpek jako toho balónu, který se lehce znášel nad těma korunama stromů, a v tu chvíli jste věděli, že se v tom balónu něco odehrává, můžete se tam podívat. No. Skončíme ve Švýcarsku, jsme v takový malý obci, které se jmenuje Giornico, Cíno, v italské části Švýcarska. A tam je švýcarský architektonický solitér Peter Merkli, vynikající architekt, postavil malou galerii pro sochaře Hansa Josefsona. A vy se můžete do této obce vydat, zaparkujete auto pěkně uprostřed a vydáte se pěšky vlastně do takového údolí podél potoka do hor, už v místě, kde ta vesnice přechází v krajinu. A ocitne se to u takovýhle železobetonovýho objektu, který působí takovým jako pevnostním, že velký bunkr prostě v horách. A tady svítí slunce takhle přes něj. A ocitnete se před uzavřenými dveřmi. A u těch dveří je malá cedulka, na níž napsané si chcete klíče, tak se dáte zpátky do hospody. Tak se vydáte zpátky do té hospody, na návsi, asi 2 km daleko, a tam prostě barman vám řekne, jo, chcete klíče od Pokimuty, které máte, a běžte si to prohlídnout. Tak si vezmete ty klíče, jdete ty 2 km zpátky a sami, bez jakéhokoliv dozoru, kamery, čehokoliv, vstoupíte do prostoru, kde jsou nainstalované sochy jednoho autora, to znamená jako to je věc dedikovaná prezentaci jednoho člověka do smrti, nebo na doživotí, nebo na věky věku. A tam prostě můžete vstoupit s nějakou interakcí mezi ten prostor a to vystavované dílo a vy sami, nebo si styla, nebo tři. A poté, co si to prohlídnete, tak ty klíče odejdete, zamknete to a zase odnesete klíče zpátky. Já to prostě krátce stáhnu, jak vidím souvislost s tímhletím objektem. Já si myslím, že ten objekt má být přístupný 24 hodin denně. Myslím si, že se v něm nemá vybírat vstupné. Je to památník, není to muzeum, není to fotbalový zápas. A myslím si, že má být úplně jedno, kolik ho navštíví lidí. A prostě ta věc není podstatná. Není podstatný, jestli je to 5 lidí ročně nebo 50 tisíc ročně. Je to nezajímavé číslo. Mnohem zajímavější je, co ty lidi tady zažijou a jestli tady můžou vstoupit jako vlastně nějaký kontakt jak s tím prostorem, a tak možná důležitěji přeneseně s myšlenkama toho člověka, kvůli kterému ten prostor tady je. A to si myslím, že je význam a hodnota tohoto objektu, do kterého má smysl investovat relativně velké peníze do jeho pětní obnovy, protože ať to můžeme nazvat nějaká splátka dluhu nebo vlastně vyjádření úcty k tomu člověku, který měl jako velký vliv na to, jak prostředí, ve kterém tady dneska všichni žijeme, tak to si myslím, že to je ta zpráva, kterou máme mít odvahu komunikovat a říct, že o tohle to jde. A hrozně mi se přimlouvalo, by to tak bylo. Děkuji. Dovolím si pouze připomenout, že ve 13.30 bude pokračovat další část.
pro užší skupinu odborníků a ti se sejdou ve 13.30 tady u patrovníže v prostorách občasnění. Ještě jednou vám moc děkuji za dnešní účast.